zelená ekonomika, já jsem to schválně nenazval zelená ekonomika, protože těch zelených firem vidíme dnes a denně, těch zelených mozků jsme viděli dnes a denně, ta konotace toho slova není asi úplně nejlepší, tak já jsem si to dovolil nazvat, i když objem, tedy jaksi objemově je to obdobné, nebo to konce to stejné, přírodě podobný hospodářský systém. My, jak jsme slyšeli tady od Pánčíně a Klose, tak jsme si zadělali samozřejmě tedy svým úsilím na velký problém. Všichni asi dobře znáte oil peak, to znamená tu situaci, kdy vlastně se obrátí to těžené množství a začneme těžit. Jenže ona, ta situace je mnohem dramatičtější. Dneska se tomu říká již peak everything. Protože kam se podíváte, tak tam je vlastně problém. Netýká se to zdaleka jenom ropy a plynu, ale týká se to vylovení moří na desetinu původního obsahu za 60 let. Spálili jsme polovinu konvenčních zásob fosilních zdrojů, našli jsme tedy nekonvenční, ale jejich, jako třeba ropné písky kanadské, či ten plyn vzniklý frakováním, ale tam ty následky ekologické jsou mnohem větší než u toho konvenčního energetického systému, konvenčních fosilních zdrojů. Tady je rychlost, jakou mizí amazonské pralesy, to vypadá, ono to zase jako percentuálně není tak obrovské, ale stejně je to dost velká změna. Je zajímavé, že o tom se příliš nehovoří, že během několika málo desetiletí, možná 20-30, dojdou některé základní technické kovy, jako třeba měď a zinek, které, jak známo, tedy jsou v elektrotechnice velmi důležité. Rostou válečné konflikty, rychlost vymírání druhů je tragická, je až 10 000krát vyšší, než je přirozená. Samozřejmě, co vzniká, zaniká, to říkal už Buddha, a kdo se pečlivě dívá na ten svět okolo nás, tak ví, že tomu tak je. Co vzniká, zaniká, tedy je knížka dokonce od M. Raupa, která se jmenuje, je to parafráze vlastně té darwinovské studie, tak od toho Raupa se to jmenuje o zániku druhů. My známe asi jenom několik druhů, které vydržely od druhohor, to znamená byly vybaveni geneticky a jaksi v spolupráci, kooperaci s životním prostředím, vydrželi teda až od druhohor, to jsou mravenci a žraloci, to jsou tedy živočiši vynikajícím způsobem adaptovaní. Eroze půdy, která byla zmíněna už v tom předchozím, je také zásadně vyšší než její tvorba. Speciálně Česká republika je teda ohrožena erozí půdy více než mnohé jiné. Je to asi tím, že jsme jaksi střechou Evropy, že tady pramení spoustu řek a tak. No, čili my bychom s tím měli něco dělat, že to je zřetelné, pardon. Možná, že bychom měli začít žít ekologicky. No, možná, že bychom se mohli adaptovat nějakým způsobem. Tak si představme takovou středoevropskou rodinu, která žije vegetariánsky a ekologicky, bydlí tedy nikoliv v těch pasivních domech všechna, bydlí tedy v energeticky adaptovaných domech, to znamená v domech, které jsou můžeme nazvat jako nízkoenergetické, se spotřebou řekněme mezi 15 a 50 kWh na metr čtvereční a rok. Žijí, vyživují se vegetariánsky, kupují lokální produkty v bioobchodech, nepijou jinou vodu než jenom z kohoutku, nekupují žádnou balenou vodu, jsou mobilní pouze na kole a na vlastní silou, do práce jezdí hromadnou dopravou či vlakem, nemají auto a půjčují si ho na dovolenou na jednu nějakou cestu. Nekupují si zásadně nějaké výrobky, které jenom proto, že jsou na trhu nové, kupují si jedině tehdy, až ty staré přestanou sloužit, což asi mnozí neděláme, tak a produkují málo odpadu, či při nákupu koukají na to, aby nevznikalo a priori tím nákupem příliš mnoho odpadu, že vysypá, jak jsou ty bezobalové obchody dneska v Praze nově zavedené. Tak, to by bylo zajímavé. Já se zeptám teď po vás tady, kdo takovýmto způsobem žije, řekněme, z jedné poloviny. Skvěle. To vám teda musím zatleskat, opravdu, celo srdce, kdo takhle žije úplně. Tak ze tří čtvrtin třeba já. Ze tří čtvrtin, no skvělý.
Představte si, že já jsem před několika lety měl přednášku na střední škole průmyslové v Plzni, kde byla aula zcela zaplněná, bylo tam 150 asi studentů a já jsem to položil potom tu též otázku jako vám tady a tam bylo ticho. Pak se zvedla ruka jedné dámy, zřejmě učitelky podle věku, říkal, já tak šiju asi z těch tří čtvrtin nebo jedné poloviny. Pak tragicky jak si dotlačen do této tragické situace, jsem se zeptal, a znáte někoho aspoň ve svém okolí, kdo takto žije? A zvedli se teda čtyři mládenci, zvesele se smáli, a říkal, výborně, aspoň něco, a oni ukázali na to učitel. Tak, teď přijde ledová sprcha. Bychom takhle žili všichni na světě, tak celková spotřeba by byla zhruba 1,9x větší, než nám umožňuje kapacita země. To znamená, my ne všichni takhle žijeme a i kdybychom takhle všichni žili, tak to nebude stačit. To znamená, že my bychom měli, abychom se dostali do toho, bychom měli snížit naši spotřebu nebo naše emise, to se samozřejmě nedá udělat jenom náhradou, ale i snížením o 80%. Z těch 11,5 na 2,7. To je samozřejmě nesmírně dramatické, ta výzva je tragická. Já potom budu rád, že v diskuzi k tomu budu moct říct něco, co mě teď napadlo během mého prodlouženého římského pobytu. Tak. Jak víte, já jsem ze Združení Evropského a mým hlavním tématem je energetika. Já bych tady chtěl představit tedy tu přírodní a tu naši civilizační energetickou strategii na začátku. Tak jsou to oba dva high-tech produkty svého vývoje. To horní je tedy list, obyčejný list, a to dolní je jaderná elektrárna. Já myslím, že v tomto případě to je tak, kde došlo na Miles Island, kde došlo na americkém kontinentu k prvnímu protavení jádra někdy v 70. letech. Srovnejme si tyhle dva energetické přístupy. Technologie je high-tech, jak už jsem říkal, v obou případech list, jaderná elektrárna. Jak dlouho bude k dispozici primární energie pro ten provoz? No tak to já jsem myslel tedy, jak dlouho vlastně vydrží ty substance, tak sluneční záření budeme mít patrně v miliardách let. V té době bude voda a oxid uhličitý tak, jako je, možná něčeho bude více, něčeho méně. Pro jadernou elektrárnu je to 50 let zhruba, můžete najít jistě i trošku jiné číslo, ale to je ve srovnání s miliardami stejně málo. 5000 let uran v mořské vodě, 1000 let thorium v přírodě. Produktem základní reakce. Tak ten hloupý, jednoduchý list na každé, ten umí syntetizovat cukr, což je ve srovnání s tím, s tou primární energií, kterou využívá, nebo s tou jaksi vyrobenou primární energií, to je jenom teplo. Že? Teplo je ta nejméně ušlechtilá forma energie, protože z toho tepla teprve musíme něco udělat, je to ještě nízkopotenciální teplo. Samozřejmě nemyslím toto v tom reaktoru, ale to, které přichází do té výroby elektřiny, odpadem. Odpadem produktu energetického procesu listu je kyslík, který tedy není žádným odpadem a je tam samozřejmě 100% recyklace, to se u jádra říct zdaleka nedá. Minimálně 100 000 let je nutno izolovat ty štěple produkty od a recyklace samozřejmě existuje, dělá se v Lhák a v Anglii, v Sellafieldu, ale recykluje se vlastně s objemu, jenom 1%, a těch 99 se zase transportem přes celou Evropu vrací tomu původnímu výrobci. Zneužitelnost, když jsem nad tím přemyslel, si nedovedu představit, že by se dali zneužít nějak listy, možná, že zacpou někde v ulicích ty výtokové guly, nebo na zahradách u domů. Samozřejmě u jaderné elektrárny je to špinavá bomba, to je terminus technicus, jaderný teror jakéhokoliv způsobu. Lokalizace, což je důležité v našich úvahách, tak ten list nebo ta příroda je striktně decentrální. Ta je vlastně všude, v některých místech samozřejmě méně nebo skoro vůbec ne, ale většinou je všude, když to ta jaderná elektrárna je striktně centralizovaný zdroj. Schopnost samočištění je u většiny listů vynikající, známe to solí květ,
promiňte, lotosový efekt známe, který je třeba u kapusty, nemusíme chodit tak daleko. To je lotosová taková, lotosové nátěry třeba na domy, na auta. No se to zatím moc neprosadilo, to je velmi zajímavá schopnost samoučištění, tedy je u listů vynikající, u atomové elektrárny samozřejmě žádná. Není, naopak ty dekontaminační roztoky, já jsem se zabýval trošku jejich využitím a jejich vlastnostmi na katedře energetiky ve Škále kdysi dávno, tak to je dost komplikované a zase to skýtá mnoho odpadu. A doba výstavby, doba výstavby listu je velmi krátká, několik měsíců ten list vyroste a zase znova a dokola, zatímco u jaderné elektrárny dneska se to pohybuje mezi 6 a 14 lety. Ta nejstarší dostavěná, pak jsou samozřejmě ty, které vůbec ještě dostavěny nebyly a jsou desítky let, jako na Krymu nějaká elektrárna, přesně to místo nepamatuju, ale ten rekord, myslím, že těch 35 nebo 36 let drží iránský Khorramshahr, který byl takhle dlouho výstavbě pomocí, který Ruské federace byl v posledních letech přesně někdy dostavěn. Takže, a to je ten poslední aspekt, že ten list je odpradávna z biblických dob, je symbolem míru a vlastně jaderná energie začala těmi jadernými výbuchy. Čili základem toho naší proměny je jiná energie. Jiná energie, která by byla inspirovaná decentralitou a ekologickou adaptací nebo kompatibilitou s přírodou. Rozvoj obnovitelných zdrojů je extrémní. To nikdo neočekává. Když se podíváte na IEA, já to nemám ty statistiky, jejich předpovědi, tak oni se spletli třeba v období 5 let, kdy toho bylo dosaženo, si mysleli, že to bude dosaženo až za 30 let. Mezinárodní energetická agentura se sídlem v Paříži se spletla takovýmto tragickým způsobem o 100% vlastně. Takže dneska, prosím vás, je několik zemí v Evropě, kde bylo dosaženo takzvané grid parity. To znamená vyrovnání se sítí. Představte si, že máte na domě, na své střeše, svůj fotovoltaický systém, který máte do jedné zásuvky a vedle v té druhé zásuvce máte od svého lokálního dodavatele. A ten proud, pakže svítí tady v tuto chvíli, produktuje ta fotovoltaika, tak v průměru v Německu bylo dosaženo protnutí těch cen koncem roku 2011. Od té doby samozřejmě to pokračuje dál. Proč v Německu? Protože tam je cena proudu vysoká, NEP je zatížena speciální energetickou daní, nebo daní na elektrickou. Tohoto bodu bylo dosaženo samozřejmě i tam, kde je více slunečního svitu, to znamená v jižní Evropě, Itálie, ale především Portugalsko, Španělsko, Sardinie a tak dále. Či tam je to, tam jsou ty ceny velmi podobné našim českým. Je důležité si říct, že některé regiony, a nejsou nijak zanedbatelné, jsou v tuto chvíli k letošnímu roku nebo k tomuto datu, jsou plně zásobovány obnovitelnou elektřinou, prosím, elektřinou. Je to paradoxní elektřinou, je to nejjednodušší. Pak přichází doprava a teplo, v jakém pořadí, těžko říct. Ale je to především, bych chtěl zmínit, ten okres Lichov-Dannenberg, to je na Labi, mezi Berlínem a Hamburkem, 55 tisíc lidí je asi od loňského roku zásobován úplně obnovitelnou elektřinou a je na cestě k obnovitelnému teplu a k obnovitelné dopravě. Lichov-Dannenberg. Je to hodně zemědělská oblast, příznivá, takže tam je hodně zemědělství a hodně bioplynových stanic, kogeneračně provozovaných. A je to tedy to, o čem se tady prakticky nikdy nemluvilo, je to Burgenland, to je země na východě Rakouska, spolková země Hradsko, takzvané, které dosáhlo nezávislosti na fosilně jaderných zdrojích, lokálních, prosím pěkně, či to není překoupená elektřina z těch elektráren alpských, to by bylo příliš jednoduché, ale je to lokálně v tom Hradsku vyrobená elektřina, která je založená tedy na kombinaci bio, ale je tam hodně větru. To zvláštně to uprostřed Evropy, je tam relativně hodně větru a v tom Burgenlandu, prosím pěkně, žije 274 tisíc lidí, to víc než 4 milionů, čili to není žádná maličká lokalita, nad kterou bychom mohli mávnout rukou anebo
prostě, že to je nepodstatné. Byla to, nejchudší část Rakouska, sousedí to s Maďarskem, tam hranice vede Neziderským jezerem, posledním vlastně stepním jezerem středoevropským. No, některé ty další regiony, speciálně v Německu, plánují dosáhnout tohoto stavu, to znamená 100% zásobování obnovitelnou elektřinou, ještě jednou podotýkám, během 5 až 15 let. Myslím, že Niederösterreich toho dosáhne během asi dalších 2 let, také lokálních strojů. No, co dál? O bydlení už tady také byla zmínka, chtěl bych říct, že to bydlení spotřebovává 40% celkové energie. A dneska, tady se samozřejmě opatrně, my jsme strašně opatrní, speciálně v těch případech, kdybychom měli být obezřetní a naopak, tak tady to je dům, který je vlastně první energetický, on říká Energie plus House, se tomu říká německy, jak já nevím, jak to prostě inteligentně přeložit do češtiny, energetický prostě. On vyrábí víc energie, než spotřebuje. To je první dům, který stojí ve Freiburgu, v Breisgau, to znamená v jižním Německu, blízko hranic s Francií. Je to dům, který se otáčí, prosím pěkně, on se otáčí za sluncem, čili velmi pomalu, čili nastoupíte do nich na schůdky ocelový, které jsou kousek nad tím srovnaným terénem. Tyto domy stojí asi 2 nebo 3 v Německu, v tomhle tom však byl, nikoliv tady vevnitř, ale u něj, jsou tam nějaký kancelářský prostor. Tady je fotovoltaická elektrárna, která se otáčí tak, aby byla vždy nakloněna ke slunci, ale je také XY naváděná, to znamená, ono to najde, hledá to normálový směr ke slunci, takže to má optimální využití. Samozřejmě v zimě to musí být víc kolmé než v létě. Tak dá. Tady tyhle ty trubky, to jsou vakuové trubky na výrobu teplé vody. Tenhle ten dům samozřejmě podle Rolfa Drichšeho, to je vynikající solární architekt, je to jeho první vlastně dítě. Dneska, když se podíváme na výrobky té kanceláře, tak ty domy už nevypadají tak spektakulárně. Možná, že tam v tom by se někomu dali. Tak toto jsou, prosím, pěkně domy, které... No, toto jsou domy, které produkují tedy víc energie, než spotřebovávají. Fotovoltaika, akumulace, izolace, rekuperace. Tady má dokonce větrnou turbínu níž. No, potřebujeme jinou dopravu. To je samozřejmě, biopaliva asi nebudou tou správnou cestou, aspoň ne pro úplné pokrytí dopravních potřeb. Já jsem, co jsem se potom dozvěděl, tak si myslím, že bychom měli zcela přehodnotit svůj postoj k dopravě, k individuálnímu vlastnictví aut, že bychom měli jít tím směrem, jako se vydává Google Car, to je auto, které si objednáte, ono přijede a odveze vás automaticky kam chcete, a tam ho můžete dál zabukovat, samozřejmě, že to narazí na obrovskou nechuť spotřebitelských kruhů, protože to auto je statutární záležitost a já se chci tím velkým offroadem, já se chci prezentovat. Ale to je prostě otázka, jak si reklamy a řízení společnosti, to je na dlouhou debatu. Existuje tady taky komunikace aut se sítí, to samozřejmě je princip, který by nepokryl, jak je to tady na tom obrázku, všechny ty věci, ale mohl by přispět k pokrytí, protože to je velmi účinné, jsou pochopitelně inteligentnější nebo jaksi velkoobjemovější způsoby akumulace energie, třeba power to gas. Z přebytečného proudu uděláte prostě plyny, buď to vodík a metan, a využijete obrovské akumulační možnosti, která je dána vysokotlakou sítí plynových rozvodů v celé Evropě. Potřebujeme zcela nezbytně jiné zemědělství, protože jeho fosilní spotřeba je tragická. Ve Spojených státech se na výrobu jednoho jednotky energie spotřebuje 15-násobek. My jsme 3x lepší v Evropě, to znamená, spotřebujeme jenom 5-násobek. Potřebujeme biologické zemědělství, jsou rozsáhlé studie na webu, organizace, která se jmenuje FIBL, Forschung Institut für Biolandschaft, která je rakousko, německo, švýcarská, taková německojazyčná. Oni používají biologické ze bezorebnou technologii. To není ovšem totéž jako bezorebná technologie, kterou známe třeba z pocívání, třeba z pěstování kukuřice, kdy se to pole nejprve zbaví veškerých nežádoucích rostlin randopem. Ale je to prostě jiný způsob. Tyhle ty biologické postupy poskytují adekvátní výnosy maximálně o 10% nižší, což je zanedbatelné. Městské zahradničení je velmi zajímavé.
země zajímavá věc. Například v Berlíně pěstují dohromady ryby a rajčata. Vynikajícím způsobem. Potřeba jiných materiálů. Říkali jsme, že ty materiály dojdou, jejich získávání z těch stále méně výnosných rud bude stále energeticky vyšší, ale máme tady zcela perfektní materiál, kterému se věnuje pozornost, možná, že by mohla být větší, je to uhlík. Je lehký, netoxický, nekorozivní, použitelný v širokém rozmezí teplot, vhodný pro neobyčejné množství aplikací od lodí, travers, po implantáty do lidského těla, imobilizuje uhlík z atmosféry a prosím pěkně, to je to, co my v tom sociálním pohledu vidíme jako mimořádně důležité. Nemůže na ten uhlík mít nikdo monopol, tak jako mají monopol nebo oligopol ropné a plynové firmy. Otázka, postačují jiné technologie? Jistě, že ne. Protože my musíme přeměnit své myšlení. A to je samozřejmě mnohem těžší. Technologie tady jsou. Je to otázka, kam financovat. Dneska Vattenfall ustupuje, ten velký energetický koncern ustupuje od velkých uhelných fabrik a bude to dávat do obnovitelné. Ale to není všechno. My musíme mít jiný způsob vlastnictví. My nejsme třeba spotřebitelé okna. My jsme uživatelé okna. To je něco, co prosazuje profesor Brandgaard, doporučuje jeho přednášky vynikající. Jinou ekonomii, jiné paradigma potřebujeme ne zvýšit, ale snížit. Jiný životní styl, berlínější mladí lidé s pouhými 100 věcmi. Jürgen Randers, který byl jeden z autorů knihy o limitu růstu Římského klubu, ten říká, za mého dětství, ten Norris, jestli se nemýlím, za mého dětství byla spotřeba energie na hlavu pětkrát nižší. Nikdo neměl hlad, nikomu nebyla zima, nikdo se nenudil. O co nám tedy jde? Všecko je jenom blázni. Potřeba je pluralitní vzdělání, protože to, co přichází, nemůže být řízeno prostě z jednoho centra. Protože to centrum není tak inteligentní, aby to zvládlo. Úskalí úsporných technologií, Jevonsův efekt, možná, že znáte. Já jsem ho zažil v Kotvě, kdy jsem kupoval cosi v té kuchynce, tam prodavač, který je znám, docela inteligentní, paní kupuje žárovku úspornou a říká, a je to opravdu úsporné, a on říká, ano paní, je, tu už nemusíte nikdy vypínat. Čili to je Jevonsův paradox, který říká, že úsporou u zdroje dochází ke zvýšení spotřeby nakonec. Jo? Jsou další příklady, na to není čas. Já se domnívám, že cíle planetární a cíle osobní jsou identické. Podívejte se na tu tabulku. Méně masa je méně civilizačních nemocí. Mé masa, nevím, 8x více, než jsme jedli před 100 lety. Je to méně emisí schovu zvířat, menší spotřeba půjde. Není to nic proti nám, akorát musíme uvažovat hlavou. Méně cest autem je více pohybu, méně civilizačních nemocí, méně emisí, etc. Více biopotravin, logicky, méně emisí znojiv, agrochemie, ropy. Méně nakupování je více času pro sebe, rodiny, přátele, úspora peněz, menší spotřeba materiálu a energie. Či potřebujeme jinou hierarchii uvažování sami nad sebou? Nemůžeme říct, že ekonomie je to, co je to vládnoucí. My jsme v ekosystému a hledat tedy nějaký průsečík, které v tom optimálním případě, průsečík prostě těchto tří jaksi pohledů, těchto tří jaksi oblastí, ale musíme říct, co je nadřazená oblast, to je ekologická, protože bez ní ztrácí všechno smysl, pak sociální smysl, uprostřed je ta ekonomická, protože ekonomie vám může zajistit jenom materiální součást života. My si přece, když jsme dostaří na to, abychom věděli, že si nekoupíme přátelství skutečné, nekoupíme si lásku, nekoupíme si dobré vztahy v rodině a tak dále a tak dále. Příroda je naše učitelka. To si musíme stále opakovat. Vystačí s aktuální sluneční energií 8x víc, než my vyrobíme našich fosilně jaderných zdrojů. Je mimořádně kreativní a více kooperuje, než konkuruje. Možná, že toto bude pro vás velké překvapení, tak jako to bylo pro mě. 90% buněk v našem těle není lidských. No, ano, já jsem se také takhle otřásl. Přesně, je to tak, ale. Sdílí demokracie. Jaké jsou? No, jsou to jiné buňky. Jsou bakteriální. No jistě, přesně. Sdílí demokratický a decentralizovaný systém, jen z malé části globalizovaná, je pluralizovaná, ale v rámci podmínek není hýřivá. Když tady mluvíme o tom, že bychom měli šetřit, neznamená, že bychom museli být šediví, všichni stejní, oblečení v uniformách z Maovy kulturní revoluce, či čo takého. Když přijdete prostě do tropického lesa, tak ten není úsporný, ten je hýřivý, díky